ten první zápas nám ukázal to, že s nima můžeme hrát, samozřejmě musíme dodržovat nějaký pravidla, aby jsme nepouštili prostě do rychlých protiútoků a myslím, že se můžeme spolehnout na to, že nebo já věřím tomu, že jsme schopni prostě jim gól dát a že by nás mohl přiblížit postupu, takže uvidíme, jak to vypadá na hřiště. Ale tak určitě, já nechci mluvit o naději, všechno bude záležet, jak budeme hrát a myslím si, že opravdu máme velkou možnost postoupit, protože stačí nám 2-2, stačí nám vítězství, takže všechno je otevřené. No, tak je to pocit takový, že to je člověk, já nevím, po roce a půl, takže vlastně je to neobvyklé, nebo je to prostě zase něco jiného, no. Tak na bazálek jsem naskočil, tak jsem rád i za to, že trošku jsem si to ošahal po takové době, no a samozřejmě zítra to bude zase úplně asi něco jiného, ten soupeř je jiné kvality než Ostrava, čím nechci úplně nějak snižovat kvalitu Baníku, ale tak přece jenom Šachtar Doněck, nejde jiné.